A on tam zůstal Franta Výborný jako poradce ještě i. Takže občas Lida poradí. Bojko. Stále Vladislav Bojko, jeho backendová přihrávka. Kotouč se odrážel od bruslí. Od Hrdinky a taky od Antonína Tuška. Až z toho v šesti případech dovedli bruslaři zápas až k vítězství. Notová rána a ještě dorážka. Pozorný Milan Klouček. Výborný proti Musilovi. Pacovský taky tloukl do kotouče a to už ho vyváží na druhou stranu Starý spolu s Beranem. Musil. Stále Pavel Musil troufl si na kličku, ale potom kotouč nechal za sebou. Hazovat se bude v útočném pásmu Maré Boleslavy. Musil chtěl ještě vymíchat Milana Kloučka. V Kanadě a ve Spojených státech není tolik prostoru. Tomášek, Pere, backendový pokus, skončil vrátcem Zoltán Pere, 1-0 pro Pardubice, čas 28-27. Teď protiútok Mladé Boleslavy, ale Orsava neprotloukl puk přes nohy obránce Houlenda. Frončinský, 4-3, Tomášek. Frončinský už radši zaparkoval pozici obránce a před brankou Saša Trej. Ještě jedna jeho dorážka. Holland. Jordan Pere tam nadělal problémy mladoboleslavské obraně a bude potřebuje si vytáhnout kotouč na svou levou stranu. Cardwell. Maroš. Před brankou Rolinek. Jan Sýkora číhá na pirátu, dostává a 1-2. Využitá přesilovka Jan Sýkora. Čas 37-19. Bojko, nepřesná rozehrávka, Žejdl a Klouček na dvakrát musel krotit kotouč. Šlo to skrz obránce ještě a... Hodnotnější než francouzské lize. Poulíček, 2-1, Poulíček na druhé straně Starý, ale ta přihrávka je moc kuchem. Přesto nádherná kombinace Matěj Beran. 3-0 pro Pardubice, čas 51-28. Tomu není co dotat. To je hokej. Parádní protiútok,